Máme pár dní od našeho příletu, já jsem se konečně dostal z několika denního jetlagu a konečně jsem se rozhodl natočit video, na kterých jsem se osobně těšil hrozně moc, a to je haul věcí z Japonska. Já jsem s většinou věcí počkal až do tohohle momentu a doteďka jsem je nerozbalil, abych je rozbalil právě tady na kameru, takže už se sám těším, až se na ty věci podívám konečně. A první kategorie z těchto všech věcí, co jsme si z Japonska přivezli, bude keramika. Jedna z takových klasických japonských essentials věcí jsou prostě různý jako hrníčky, vázy, většinou jsou hliněný, dělaný ručně a chtěl jsem ulovit nějaký ikonický, hezký, starý japonský kousky a musím říct, že se nám to docela podařilo. Já jsem se tady připravil konkrétně takhle 4 kousky, každý mám zabalený tak nějak punkově, jak to zrovna bylo možný v ten moment, protože hodně z nich jsem sbíral po různých jako vintage storech, různých jako sekáčích, protože v Japonsku je běžný, že máte sekáče, ve kterých je úplně všechno. Od hrníčků po gauče, surfy, skatey, oblečení, prostě všechno, co vás napadne, jde sehnat z druhé ruky, takže já tady náhodně vezmu jeden z nich a jdem se na něj podívat. Uvidíme, jestli to přežilo. Tak jako první tady mám tady toho krasavce, který má takový jako specifický goofy tvar. Většinou tyhle jako originální japonský hrníčky nebo obecně nějaká keramika má většinou tady takhle ze spoda takový jako punc nebo razítko té dílny, nebo je to razítko toho prostě člověka, který to vyráběl. Přišlo mi to prostě jako hezká věc, kterou tam najdete, víte, že nenajdete druhej, respektive ten druhej, co mám od toho jako pár, tak je samozřejmě taky úplně jako jiný, ale je jako tohohle designu. Tohle byl vlastně první ze všech, na který jsem narazil a vlastně to bylo tak, že já jsem ho vzal z toho regálu, šel jsem ho zaplatit a najednou ta paní se úplně splašila, běžela někam a přinesla druhej, protože jsem pak zjistil, že vždycky na té cenovce je napsaný kus. Jo, a tady zrovna bylo napsaný, že to jsou 2 kusy za tu cenu a tenhle konkrétní pár vycházel asi na 880 jenů. Tady máme druhej, tenhle mám jenom v jednom kusu a kupoval jsem ho v Naře od nějaký vlastně starý babičky. Vím, že jsme se tam procházeli po památkách a sešli jsme po takových dlouhých schodech a najednou tam byl takový malinký krámeček a v něm babička prodávala keramiku. A vlastně když jsme tam přišli, tak nám ta paní vlastně říkala takovou lámanou asi angličtinou nebo angličtinou, japonštinou, že to dělá její kamarád v Kyotu a měla tam krásnou keramiku, takže jsem si vybral tenhle hrníček a vlastně jsem úplně zapomněl, jak vypadá a těším se na to, jak se na to podívám. Tak je to vlastně takovejhle fešák od nějakého údajně teda starého pána z Kyoto a tenhle konkrétně stál 2000 jenů. Tak tohle je hrníček číslo 3, opět vlastně byl v páru, vycházel na nějakých 1350 jenů a za mě je to asi můj nejoblíbenější. Tak a tady máme poslední hrníček, tenhle vlastně je taky v páru, ten druhej se povedl, že vypadá skoro stejně a tenhle konkrétní pár hrníčků vycházel taky na 880 jenů za oba. Tohle je přesně taková ta věc, kterou můžete sbírat, nezrujnuje vás a myslím si, že vždycky vám to udělá radost, když si budete třeba udělat nějaký dobrý pití, kafe, matchu nebo úplně cokoliv. Takže tohle byla první sekce a ne keramika. Tak přecházíme do druhé sekce, což jsou všelijaký různý doplňky a blbosti, co jsem prostě v Japonsku koupil, tak nějak, jak mi přišly pod ruku a přišly mi zajímavý. První z nich bude vlastně taková úplná blbost, kterou jsem tam někde zahlídl taky ve Vintage Storeu a je to vlastně tenhle Melody Box. Vlastně tahle věc nemá nějaký speciální účel, než jenom ten, že to takhle natáhnete a jo, vlastně natáhnete to a zahraje vám to melodii. Žádný jiný účel to nemá, ale prostě přišlo mi, že to má krásný design a další věc, vzhledem k tomu, že jsem celoživotně muzikant, tak mám rád jakýkoliv hudební nástroje nebo prostě věci, co vydávají zvuky
a tohle konkrétně stálo asi 550 jenů. Další věc, která se mi strašně líbí a jsem hrozně rád, že jsem ji dostal do Česka nepoškozenou, protože ta věc je celá plastová, je tenhle metronom. Vlastně v barvě, za mě je tohle barva Daphne Blue. Já prostě miluju celý život tuhle konkrétní barvu a druhá barva, kterou miluju stejně jako tuhle, je za mě Surf Green. Vlastně obě ty barvy vychází z Fender kytar, konkrétně ze signature modelů kapely Blink 182, protože to je prostě kapela, na který jsem prostě vyrost a mám to strašně rád a oni v té době, když měli vlastně signature kytary, tak je měli buď v barvě Surf Green a Daphne Blue a já od té doby cokoliv, co můžu, tak prostě kupuju v téhle barvě a tenhle konkrétní metronom se mi prostě strašně líbil. Moje takový kritérium vždycky bylo, jestli ta věc je vyrobená v Japonsku. Jestli jo, tak to beru. A jestli je to nějaká Čína nebo cokoliv jiného, tak to asi nechci. Další věc, co tady mám, je tady ta Fender taška z Fender Flagship Tokyo, což je mimochodem úžasný flagship store. Pokud jste muzikanti, hrajete na strunný nástroje a ideálně máte rádi kytary Fender, tak doporučuji, běžte se tam podívat. Nicméně já jsem si tam nekoupil nic ultra speciálního a to, co jsem si přivez, jsou tyhle Flagship Tokyo trsátka. Je to prostě balení 12 trsátek od Fenderu a nejde to pořídit jinde než v tomhle Flagship Store. Takže ano, jak to dneska vidím? No hele, já teďka tady točím video a pak bych se měl asi začít balit na tu RM Tour, no. Další věcí, co jsem pořídil, jsou tyhle šroubky od značky Work. Tohle jsou prostě takový ty jako drobnosti, které v Japonsku se válí prostě všude a beru to jako přesně něco, co když budu chtít dát někomu nějaký malý gift, tak vím, že tohle konkrétně mě stálo 770 jenů, což je pár korun, ale někomu to udělá velkou radost. Další věc, co jsem se sebou přivez, je vlastně strašně obyčejný kus nějakého jako prospektu, ale zároveň, když máte nápady, tak jste schopný ho přetvořit do něčeho fakt hezkýho. A to je tenhle obraz v tuhle chvíli už. My jsme se vlastně s Majdou byli podívat v Yayoi Kusama muzeum. Yayoi Kusama je taková, mám pocit, že 96letá japonská umělkyně a ona má vlastně svůj takový hrozně specifický jako barevný styl, hodně často používá puntíky a my jsme se právě byli podívat v jejím muzeum. Nekoupili jsme si tam teda sice žádný jako poster nebo tak, protože zrovna nic takového tam neprodávala, ale měla tam takový obyčejný prospekt, což byl konkrétně tenhle prospekt a my jsme se s Majdou rozhodli, že si prostě každý vezmeme jeden a já jsem to pak nechal takhle zarámovat a myslím si, že je to vlastně mega hezký. Já to tady dám na svůj zeď s obrázkama, protože se snažím zaplnit jednu takovou celou zeď a myslím si, že tohle je přesně ten kousek, který tam patří. Tohle konkrétně mě stálo rámeček v Actionu asi 72 korun a mám tenhle krásný originál obrázek. Poslední věc ze sekce doplňků, kterou jsem si přivez, je tahle taška vlastně na kameru, objektivy, prostě na videotechniku. Já vlastně tím, že se živím videem a fotkou, tak neustále něco někam převážím a musíte na to dávat pozor a ne vždycky prostě potřebujete sebou tahat velký baťoch, někdy vám stačí něco menšího a ideálně byste potřebovali třeba 5 baťohů, aby to vždycky jako bylo poskládané tak, jak zrovna potřebujete na danou akci, ale samozřejmě tyhle věci kolem videotechniky, ať už to jsou klidně jenom baťohy, prostě nejsou levný a já jsem tam přesně v nějakém second handu narazil na tuhle tašku, myslím si, že stála nějakých 1500 jenů, což je prostě pár peněz. Poslouží a jsem rád, že ji mám. Takže tohle by bylo všechno ze sekce doplňků a dostáváme se do sekce oblečení. Jestli máte rádi oblečení, tak Japonsko je prostě země zaslíbená. Ať už lovíte nové věci, designer věci,
vintage kousky, hezký essentials, tak prostě v Japonsku seženete všechno a vlastně to seženete i za mnohem lepší peníze než kdekoliv jinde. Když se budeme bavit o Tokiu, tak primární místo, kam jít za nakupováním, je čtvrť Harajuku. A moje první zastávka byla v obchodě s názvem X-Large. Já vlastně celý život to, jakým stylem jsem se asi jako oblíkal, nebo to, co mě bavilo, byl primárně takový jako skateový styl, protože jsem vždycky miloval skateboarding a právě X-Large je skateová značka. Já právě minulý rok jsem se v tomhle obchodě byl podívat a přišlo mi, že jsem tam narazil na fakt super kvalitní, hezký oblečení a vždycky tam mají jako sekci se slevama a přijde mi, že za ty peníze si prostě odnesete krásný kousky. Takže vlastně první kousek z X-Large je tohle triko. Je to vlastně z takového jako těžšího materiálu. Tohle konkrétně bylo původně za 7000 jenů a nějaký drobný a byla na něj 30% sleva plus dalších 10% sleva tax free. Takže prostě vycházelo na krásný peníze. Nebo tohle konkrétně triko je pro mě takový to tričko na každodenní nošení a to je přesně to, co jsem v tomhle obchodě bral. Další tričko, který jsem si tam pořídil, je takovýhle basic rádoby University triko, což mi vždycky celý život sedělo, rád nosím takovýhle věci. Opět jako super materiál, to tričko má tady prostě takovýhle doplňky, jak na nějakým jako třeba basketbalovém dresu. Je to vlastně takhle vyšitý a tohle tričko konkrétně stálo původně 6000 jenů a plus opět 40% dolů, takže mám pocit, že jestli vycházelo na nějakých 500, něco takového. Další triko, který jsem tam pořídil, je tohle vlastně úplně stejný, akorát v takový šedý barvě a tohle tričko konkrétně je mi asi takový jako nejbližší, přijdu si, že to jsem jako nejvíc já. Opět tady má vlastně takhle našitej tenhle štítek a tyhle prostě detaily mě vždycky mega baví. Další místo, kvůli kterému jsem věděl, že budeme potřebovat hodně místa v kufru, bylo místo s názvem GU. GU je vlastně taková sesterská značka od značky Uniqlo. My jsme minulý rok byli v Uniqlu, ale tak nějak nás tam nic jako nezaujalo, ale udělali jsme velkou chybu, že jsme nešli o pár pater vejš se podívat do GU, kde vlastně ty věci jsou za prvý trošku levnější, kvalitou jsou na tom stejně, ale jsou mířený asi víc pro buď mladý, anebo prostě jsou víc jako mířený asi jako streetově, což mně konkrétně je bližší. A právě z GU mám například tohle tričko, který mi přišlo, že na to, že jsme byli v Japonsku a tam samozřejmě s těma střihama a velikostma je to docela těžký pro člověka jako já, když měřím 190 cm, tak byl jsem příjemně překvapený, že ty věci mi všechny hrozně hezky seděly. Jo, že já hrozně nemám rád, když ty věci jsou mi uplý a dost často si beru jako XXL věci, ale tohle je XL a přijde mi, že mi prostě sedí fakt dobře. Stálo asi 1500 jenů a přijde mi, že v Česku bych za podobný takový dal klidně 1000 korun, aby mi sedělo takhle a bylo v takovýhle kvalitě. Další věc, kterou jsem si tam pořídil, je tohle obyčejný černý triko s límečkem. To, v čem mě to bavilo, je, že to tričko má takovýhle zip a ty límečky jsou takový větší a celkově je to přesně široký střih, dlouhý rukávy. Myslím si, že tady byla cena 2000 jenů, taky z GU. Další věcí je úplně to stejný tričko, ale v takový jako šedobílý, nevím, prostě mě bavilo to triko střihem a říkal jsem si, že asi nebude na škodu, když si ho vezmu i v jiný barvě. Poslední věc, co jsem tam ulovil, je opět zase jenom obyčejný černý tílko. Jak už jste asi pochopili, já zítra odjíždím na 10 dní na RM Tour, kde 10 dní nebudu spát, budu se potit, nebudu mít čas ani převlíknout, takže mít zásobu příjemných nějakých tílek je to, co potřebujete, takže jsem si tam koupil několik takovýchhle obyčejných tílek a jsem rád, že je mám. Další věc, co jsem si v Japonsku pořídil, jsou tyhle řetízky. Tohle je jeden a tady mám druhý, nevím, jestli vám to teda ukazuju úplně správně. A je to vlastně z místa s tímhle názvem Luna Earth.
Tohle je skvělé místo, protože ty věci jsou většinou z stainless steel, nebo jsou prostě klidně stříbrný a přitom to stojí pár peněz, takže myslím si, že tohle je skvělý tip na jewelry. Další věc, co jsem si pořídil, jsou ponožky, tyhle konkrétně jsou od Atmos a taky jsem je kupoval na Harajuku, protože jsem si je tam kupoval minulý rok a hrozně mi seděly, já jsem hrozně vybíravý na ponožky a tyhle prostě byly fajn za super peníze. Tak a přesouváme se do další sekce, což je sekce hodinek. Musím říct, že hodinky je něco, co já osobně mám spojený s Japonskem, protože vlastně minulý rok jsem se tam odsaď taky přivezl jedny hodinky a taky další věc. Tím, že obecně mám rád tu japonskou kulturu, tak v Japonsku se hodně hodinek i vyrábí a mým takovým úkolem nebo přáním bylo pro tenhle rok si přivízt nějaký Seika. Samozřejmě bavíme se teďka o hodinkách v nějakých jako rozumný cenový relaci, ale Japonsko je fakt i skvělý místo, kam jet jako lovit hodinky, když jako máte trošku vyšší budget a chcete ulovit prostě nějaký Omegy, Rolexky nebo něco podobného, tak v Japonsku se fakt dá ulovit něco zajímavého. Pokud to myslíte vážně a chtěli byste dát ode mě nějaký tip, tak doporučuji se podívat na místo s názvem Nakano Broadway, což je prostě takovej starý komplex. Já když jsem tam byl, tak jsem říkal Majdě, že mi to připomíná, jak kdybyste byli v Prioru. Přišlo mi to prostě, že to je takový starý obchodák. Nicméně tenhle obchodák je legendární tím, že tam sídlí ty nejvíc legit resellers. Když chcete ulovit hodinky, tak prostě tam chcete jít. Tím, že mám rád staré věci celý život, tak jsem prostě chtěl ulovit nějaký zajímavý vintage Seika. Nicméně hodinky, které vám teď ukážu, nejsou vintage Seika, ale jsou to prostě hodinky, které mi tam padly do oka a přišlo mi, že to je skvělý deal, protože jsem je taky našel z druhé ruky a jedná se o hodinky, které mám teď na ruce a konkrétně jde o hodinky s názvem Naval Watch Company. Jedná se vlastně o japonskou výrobu, konkrétně tyhle hodinky se vyrábí v Osace, mají samozřejmě takovej jako Rolexovský design. Já mám docela rád tenhle styl pásku, takže mně prostě přišlo, že pro mě jsou to ideální hodinky na nějaký takový jako denní nošení, protože já tady mám sice 2 hodinky, co nosím, ale tím, že vlastně dost často jsem někde jako za kamerou pracovně, nesedím v kanceláři, makám s něčím v terénu, co je dost často třeba kovový nebo železný, tak si nechci zničit i ty svoje jako obyčejný hodinky, které nosím. A asi mi to bude líto i u těchto hodinek, ale prostě chtěl jsem nějaký takový beaters na každodenní nošení a konkrétně tenhle i pásek je mi takový příjemný, že věřím tomu, že tyhle hodinky budu nosit každý den. V retailu se nejedná o nějaký extra drahý hodinky a já jsem tyhle konkrétně ulovil asi za 2000 korun z druhé ruky a vlastně dostal jsem k nim krabičku s papírama, mají tam jenom takový jeden drobný škrábanec, který mě trošku štve a budu doufat, že to půjde rozleštit, ale tak nějak na mě prostě někde vykoukli a přišlo mi, že bych je asi měl vzít. Situace se má tak teda, že tohle úplně nebyly jediný hodinky, co jsem si z Japonska přivezl a jak jsem říkal, chtěl jsem ulovit nějaký vintage Seika zajímavý za dobrou cenu a měl jsem štěstí a narazil jsem na jedny docela zajímavé hodinky. Chtěl jsem teda víc něco tohodle stylu a nakonec na mě vykoukly jedny víc takový jako společenský hodinky, ale zároveň jsem je tam nemohl nechat a konkrétně se jedná o tyhle hodinky Seiko Credor. Credor je vlastně luxusní značka hodinek, kterou vlastní značka Seiko. Občas se označovaly jenom jako Credor, občas se označovaly jako Seiko Credor a já jsem úplnou náhodou narazil na hodinky z roku 1979, který mi na první pohled jako fakt padly do oka, přišly mi krásný a tak nějak jsem ani v tu chvíli jako nevěděl, o co jde, ale na první pohled na mě prostě působily, že jsou něco extra. Já jsem je vlastně viděl vystavený ve výloze a
ani jsem nevěděl, jako co k tomu je zabalení nebo tak. A když jsem pak jako poprosil o to, abych se na ně mohl podívat a byla mi k tomu donesená tahle krabička, tak mi prostě bylo jasný, že jde o něco extra. Jdeme si je ukázat. Tak, vlastně když to takhle otevřu, tak tady vlastně vidíte to pouzdro na ty hodinky, takže takhle nějak vypadají ty hodinky a samozřejmě i ten kryt. Jedná se víc o takový společenský hodinky, vlastně jsou strašně tenoučký úplně. Musím říct, že na jako moje zápěstí to nejsou úplně ideální hodinky, ale zároveň, když jsem je tam viděl, tak jsem je prostě tam nemohl nechat, protože byly fakt za krásnou cenu. A zajímá mě, co na ně říkáte. Vlastně ještě takovou zajímavostí je, že vlastně v té korunce, kterou asi takhle neuvidíte, tady prostě v té korunce mají onyx, což je kámen, který se často používá ve šperkařství. A jediná taková jako nevýhoda, zároveň výhoda je, že ty hodinky jsou kvarcový, což pro mě osobně nemá takovou hodnotu a asi pro všechny, kteří mají rádi hodinky, ale zároveň jsem rád, že jako takovýhle starý hodinky mechanický by se asi jako blbě servizovaly, takže jsem rád, že prostě tyhle jsou v hezkém stavu, jsou sice kvarcový, ale asi vím, že tak nějak jako poběží a vlastně se těším, až si je čas od času vezmu na ruku a budou mi dělat radost. Tak tohle byl můj pick-up hodinek z Japonska. Doufám, že třeba někdy v nějakém budoucím tripu už ten budget bude trochu větší a budu si moct přivízt nějaký pořádný hodinky. A my se teď konečně přesouváme na za mě aspoň highlight toho, co jsem si přivezl z Japonska, a to je můj nový Fender Stratocaster. Tohle je můj nový Fender Stratocaster. Jsem hrozně rád, že kytara přežila cestu. Mně dneska přišly struny a natáhl jsem struny, ještě kytara bude potřebovat se řídit a vlastně jsem ještě na ní nehrál. Tady do toho videa plánuju, že vám sem dám nějaký soundcheck té kytary. Vlastně mě hrozně mrzí, že teď na 10 dní odjíždím, protože bych to hrozně rád jako udělal a natočil a vyzkoušel hnedka, ale bohužel se s tím budu muset prostě počkat. Vy to naštěstí uvidíte už teď. Doufám, že vám kytara zní dobře a mě taky, jenom abych vám ji teda víc popsal. Tohle konkrétně je Fender Stratocaster ST45 Made in Japan. Jak už jsem vlastně říkal v posledním videu z Japonska, jestli jste ho neviděli, tak se na to běžte podívat. Tak vlastně Fender se vyrábí na 3 místech, což je Mexiko, Japonsko a Amerika. Moje oblíbené Fendery jsou z 80. 90. let právě z Japonska a jsem vlastně hrozně rád, že mám kytaru s příběhem, přivezl jsem si ji, přežila let. Musím říct, že asi jako přirozeně cítím sám ze sebe, že z těchto všech věcí prostě tohle mi dělá ten největší úsměv. Tímhle jsme se dostali do úplného finále. Tohle byl můj haul věcí z Japonska a já už teď na sobě cítím, že i když bych chtěl progresovat v jiných věcech a doufám, že budu progresovat v jiných věcech, tak zároveň asi cítím, že pokud to bude možný, tak se pokusím vyrazit co nejdřív do Japonska znovu. A i jsem si tak jako říkal, že já vlastně nemám ani jedno z těchto videí, které jste doteď viděli, v tuhle chvíli, co tohle točím, sestříhaný. A vlastně vůbec nevím, jaká na to bude zpětná vazba. Já osobně to mám nastavený tak, že ty videa se snažím dělat hlavně pro sebe jako takový svůj deníček, abych si to prostě jednou pustil a připomněl. Ale mám takovou vizi, že kdyby vás ty videa
bavily, tak by mě to třeba možná namotivovalo a vyrazil bych do toho Japonska znovu a natočil bych nějaký další content, protože cítím, že by mě to táhlo tam trávit toho času víc a poznávat víc tu kulturu a naučit se víc ten jazyk a mám prostě takový jako nápady, co bych jako si přál tam jako zrealizovat i v rámci těch videí. Uvidíme, jak to půjde a já se na vás budu těšit u dalšího videa, který vůbec nevím, jaký bude, ale věřím, že něco do té doby vymyslím. Takže se mějte hezky a děkuju, že jste to sledovali.